Buďte pozdravení, mé jméno je Smaren a vás vítám u dalšího videa, tentokrát opět u videa ze série Evropa Universalist Tutorial. A od minulého videa přibylo docela dost otázek, jako hodně otázek, oproti teda tomu minulému. Takže je zodpovím všechny a zkusím se vzít co nejrychlejší a pokud teda vaše otázka nebyla zodpovězená, tak buď už jsem ji tam nechtěl dát, protože už jich je tam hodně, nebo jste třeba položili víc otázek najednou, takže bude zodpovězená až později, a nebo už se na ní zeptal někdo jiný, takže vlastně poslouchejte a vaše otázka pravděpodobně bude zodpovězená. Takže první otázka je, ptá se Vladimír Pešek, jak porazit Osmany. Nevím, za jakou zemi myslíš porazit Osmany, ale není to tak těžký. Stačí mít celou zemi, s kterou se to dá udělat. Dá se to udělat i za Byzanci, teda dalo, teď už se to nedá. Ale Osmani většinou začnou jakoby jít na jih, kde si dobijou tady Meku, zničejí Mamluky a takhle si to tady hodně rozšířejí. Spojí se většinou s Krajmijou a Alžírskem a pak jdou třeba jakoby víc na sever-západ do prostě těch ortodoxních zemí, jako je Valašsko, Srbsko, Bosna a pak jdou i na Maďarsko vlastně. No takže to asi tak. A porazit se dá prostě silnou zemí. Já třeba teď vám jenom ukazuju hru za Skandinávii. A tam se mi jakoby daří, já možná s nima mám ještě trus. Ano, mám s nima ještě trus, myslím si, že daří docela efektivně bojovat. Jo. Oni Osmani jsou sice silní, ale vzhledem k tomu, že oni mají technologii, jsou to muslimové, takže mají horší technologie a trochu horší jednotky. Ne o tolik, ale je tam ten rozdíl, takže toho se dá využít, jo, a jinak země jako Francie, sjednocený Španělsko, Rusko by s nima nemělo mít žádný větší problém. Jo. Záleží na tom, jak ty Osmani to stane se samozřejmě vždycky. Může se stát, že třeba se osvobodí Řecko nebo něco, že to prostě nedají, to se vstává. Většinou ty Osmani jsou tak jako stabilní, ale může se stát, že zničejí ostatní země. To je klidně možný. Takže to asi tak. No, potom tady teda máme další otázku, to je dokonce od dvou uživatelů, tak ji zodpovím. Jedna je od Patresátora, to je jak se získá území bez boje, a druhá je od Labirčana, který se ptá, jak se vazalizuje. Tohle je víceméně to sama otázka, až na to, že je jinak položená, takže si ukážeme, jak se vazalizuje, protože tak se získá území bez boje. Abyste někoho mohli vazalizovat, musí být ve stejné náboženské skupině, pokud to chcete dělat diplomaticky. Pokud ho chcete jakoby diplomaticky vazalizovat. Pokud válečně, tak stačí, aby byl menší a může to být jakýkoliv, cokoliv. Jo? Ale bavíme se o diplomatickým. Musí být ve stejné náboženské skupině. To znamená, pokud jste vy katolík, tak musí být katolický nebo protestantský, reformovaný, ortodoxní nebo koptický. Kopticismus je tady někde. Čekat. Tady je někde kopticismus, on tady už asi není, většinu nepřežije. Takže tak. Takže musí být jedno z toho prostě z vaší skupiny, pokud jste žijou muslimové, tak musí být buď sunní nebo šitej, a pokud jste v té Číně, tak buddhista, konfucianista, nebo tak něco. Jo, takže to by bylo k tomu. Potom teda musíte mít s ním vztah plus 190 minimálně. Tady to můžu, tohle už ale vazalizovaný, Chorvatsku už mám taky vazalizovaný. Já vám to ukážu třeba na Srbsku. Ono sice, ono bohužel je muslimský, protože já jsem donutil Osmany, aby ho vypustili, ale když se podíváte, jo, potřebujete mít Royal Marriage a Alianci zároveň. A problém je v tom, že některé státy jsou buď teologie, nebo právě že jo, nějaký republiky, a nebo jsou to teda jiný náboženství a pak s nima nemůžete mít ten Royal Marriage. Jo? Takže to bylo k tomu, no. Jakoby, jde to, hodně často se dá jednoduše jako vazalizovat tady ty zemičky v hře, ale potom, co si teda císař udělá předposlední reformu, tak už to nejde, jo. Že tady už mu chybí jenom jedna reforma Rakušákovi a sjednotí si hře, jo, ale hře se teda jako podstatně zmenšilo za tu dobu. Jo, ale takže vy tak můžete jakoby krást vojáky, to ne vojáky. No, můžete jim prostě krást jakoby území, než si to třeba zaberou, jo? Takže tak, no a
To je teda asi k vazalizaci všechno. Jakmile někoho vazalizujete, tak abyste ho mohli diplomaticky anektovat, jo, musíte dát annex vessel, potřebujete, aby byl 10 let v té unii pod váma a musíte mít vztah větší než 190 a nesmíte být ve válce. To je to jediné, co potřebujete, potom ho dáte anektovat a máte to území zadarmo. Teď asi na neštěstí přidali v updateu to, že vás vazalizace stojí diplomatický pointy, předtím to bylo zadarmo. A počítá se to podle base taxu. A já teď nevím, jestli to se to dá nějak názorně ukázat, ale vždycky se to bere jeden base tax, přidá jakoby jeden měsíc, myslím, a jeden měsíc stojí 15 diplomatických bodů. No, takže musíte se připravit na to, jako pokud je to malá zemička o dvou provinciích, které mají base tax 3 obě, tak to je jednoduchý, to máte hned. Jo. Jakoby menší zemičky budou jednodušší a rychlejší na zabírání, než byly dřív, a ty větší budou těžší a zdlouhavější. Tak, to bylo asi teda k té vazalizaci a zároveň získávání území bez boje, pak teda samozřejmě můžete dělat personální unie, ale to už je takový trošičku složitější, musíte přes ty sňatky a tak dále. A vlastně to není bez boje ani, většinou ta unie. Tak, tady uživatel Vertomix.cz se ptám, tady přečtu, jo, pokud zabere i jakoby provinci s jiným náboženstvím a píše mu to, že se to bude dělat do nekonečna. No, to se stává občas. Já teď si nejsem úplně jistý, ne, mám všechno konvertovaný. Je to způsobený tím, že některé provincie mají na sobě modifiery. Jo, nebo já kdybych tohle chtěl konvertovat, ono to vždycky je ovlivňovaný určitýma faktorama. Jo, vy máte základní, to asi plus 3, myslím, a potom se to ovlivňuje base taxem, ten to snižuje. Pokud máte neakceptovanou kulturu, tak tato to jakoby taky snižuje. No a pak ještě se to snižuje různýma faktorama, pokud jste udělali nějaký jakoby reformy, nebo jestli jste třeba no, buď teda reformy, nebo pokud je v té provincii třeba religious zeal, což asi už tady se hodně často stává v Česku, ale to tady asi nikde už není. No prostě religious zeal to třeba dá minus 50%, což fakt nejde. No a můžete si to jakoby navýšit tím, že si buď uděláte poradce, který je v administrativní, je tady, není. No zkrátka dobře, v administrativní je podobný tomuhle, myslím, že je to Inquisitor a dává plus 3% ke konverci. No a ještě teda to můžete provést tím, že si zvednete stabilitu. Čím větší stabilita, tím to jde líp. A snížení overextension pomáhá taky, pokud teda žádnou nemáte, tak jste v pohodě. A no a ještě něco. No samozřejmě ty reformy, pokud se vám hodějí, anebo pokud máte nějaký, ne. Ještě na to fungovalo něco? Já myslím, že jsem řekl všechno. Může to být třeba i kontrareformace, proti reformace, jakoby, když je to období, kdy se šíří protestantství. A nevím, no, nějak to je asi všechno, jako. Samozřejmě může to být nějaký módy na to, ale to už fakt není úplně zábava. No ale většinou to trvá prostě nějaký čas, jakoby pokud fakt jste docela silný stát, tak to. Jo, já už jsem si vzpomněl. Pokud máte náboženský ide, tak oni vám přidávají vám teda plus jednoho misionáře a plus 3 missionary strength vám přidají, když doděláte až sem. Což je docela slušný. Pokud jste, myslím, že ortodox, pravoslavný, tak pokud to máte na maxu, tak má ještě větší sílu ta konverze. A u muslimství taky čím větší piety, tím větší rychlost konvertování. Což bude asi k konvertování všechno, si myslím. Tak, další otázka. Adam Novák se ptá, co když chci změnit zřízení z monarchie na republiku. To se nedá udělat úplně snadno, ale v novém patchi Wealth of Nations to jde. A dělá se to tak, pokud máte dlouho regentskou radu. Jinak jsem nepřišel na to, že byste udělali nějaký jinak. Prostě když máte dlouho regentskou radu, tak vám to hodí event, že se může stát, že se stanete republikou. Ale
já jsem furt asi spíš zastánce těch monarchií, přijde mi to lepší. Jako je pravda, že u té republiky si můžete zajistit, na jaký druh technologií se zrovna chcete soustředit a tak, ale zase právě u těch monarchií můžete dostat úplně peckový krále a mnohem líp se zachází s tou legitimitou než s republikánskou tradicí. Jo, tady o tom nemůžu nic moc říct. A samozřejmě z republiky na monarchii se stane tak, že vám klesne republikánská tradice na nulu a potom tam bude třeba nějaký jakoby pretender rebel a vy to necháte a pak to, ale pak máte hodně rebelů a je to takový chaos trošku, ale to je to samozřejmě, jo, třeba za Benátky to jde a takový to věci. Jakákoliv republika to dokáže. To je velice zajímavý, Benátky jsou v Benátkách, ale v Janovu. No, tak, to bylo k téhle otázce a já myslím, že ano, ještě se ptá uživatel Crazy Scorpio. Když hraju za Čechy, tak mám problém, že moje území v Bavorsku neakceptuje a ani nejdu změnit kulturní rozdíly, což snižuje daně a produkci, jasný. Je tady dá možnost, jak to pozměnit? Jo. Tady asi myslí to, že pokud zaberete nový území, tak neakceptujete jeho kulturu, jo? Třeba tady rutiny. A pokud neakceptujete tu kulturu, tak vám to tady snižuje, jo, misionář je pomalejší, méně manpoweru a takovýhle věci. Jediné, co se s tím dá udělat, je buď, mám pocit, že pokud kultura obsahuje 25% vaší země, jo, tak vy jakoby akceptujete, jo, třeba myslím, že já akceptuju Polskou, protože ona tvoří minimálně nějak 25% prostě těch území, co já mám, tak potom je ta kultura akceptovaná. Nebo můžete konvertovat na tu kulturu, jo, pokud si dáte hlavní město někam, kde ta kultura není a pak uděláte ten. Ale to je takový docela na nic, není to úplně jako hezký, no. A pak se to ještě, no a jinak klasickým způsobem, no, to je někde, tady. Pokud máte dostatek, bere se to podle jakoby toho base taxu, myslím. Takže prostě čím větší base tax, tím to bude dražší. Jo? Takže asi tak, no. A tím se to bude chvíli konvertovat a pak tam bude ta vaše kultura, kterou chcete. Je samozřejmě mod, který se jmenuje Conversion Spreading, no, Culture Spreading, něco takového. Já myslím, že jsem to ukazoval v představení modu. Je to docela užitečný mod, jakože asi po 50 letech toho, že tam vládnete, se prostě tam rozšíří ten váš jazyk a tak a začne tam být vaše kultura. Což si myslím, že je docela logický a úplně to nekazí herní mechaniku. Jo. A já teda osobně, když hraju i bez toho a tak to ani většinou nekonvertuju. Hledat třeba v těch větších, jo. Tam je sice drahý, ale asi se to i vyplatí. Ale ono vám to je víceméně k ničemu, jako jo, sníží to o 33%, ale furt je to docela OK a plejtlat diplomatickýma budama na to je na nic. Třeba je dobrý to dělat, když vám to řeknou v misi. Jo, pokud máte na to misi, tak je docela i slušný to udělat, ale jinak si myslím, že to je víceméně zbytečný. Tak, já se podívám, jestli tady mám ještě nějaké otázky. Jo, pak se ještě ptá uživatel Ivan Mlad. Jak sjednotit Rusko a Španělsko? Tohleto sjednocování v uvozovkách není jenom pro tyhle dvě země. Sjednocování funguje pro Skandinávii, Velkou Británii, Německo, Francii, po případě pokud není ta země sama, to může být ve Francii, pak je tady Hinduistán, sjednocení všech muslimských zemí nebo něco takového a takovéhle věci. A dělá se to tak, vždycky to vyžaduje jednu podmínku, kromě teda těch muslimských zemí. A teď, jo, a Hinduistán je taky trochu jiný. Ale ty základní, ty evropský, Skandinávie, Rusko, Španělsko, Velká Británie, potřebujete mít vždycky administrativní technologii aspoň na desítce. Někdo mi napsal Skype. Potřebujete mít tu administrativní technologii aspoň na desítce. A to je ten úplně nejzákladnější ten. Potom to po vás chce, abyste měli nějaký provincie a na nich kóry. Pokud jste Rusko, tak potřebujete Moskvu, Novgorod, teď si nejsem jistý, snad, no ještě pár těch věcí, myslím, že snad Kyjev ne, no nějaký ještě tady věci, jako Tver snad, takovýhle věci. A potřebujete, aby Novgorod, ne, Novgorod může existovat, jako by ta republika, ale musíte mít tu provincii Novgorod. Pokud jste Španělsko, teda, neboli Kastilie nebo Aragon,
Tak, abyste si nadělili Španělsko, potřebujete, aby ta druhá země neexistovala nebo byla v personální unii pod váma. A zároveň musíte teda vlastnit, nebo pokud jste v té unii, tak to mít Barcelonu a Valencii, mám pocit, a to je jakoby na Španělsko. No, potom je ještě Skandinávie, tam potřebujete mít Akershus, Stockholm, Sjælland a tady Nordjylland, Midtjylland a Holštejn snad ani ne. Pak ještě něco tady, snad Skáne, něco, no prostě hlavně ty hlavní města těch zemí, které znáte, jako Švédsko, Norsko, Dánsko. No a ve Velké Británii, Irsko ani nepotřebujete, ale potřebujete Londýn, potřebujete, aby Skotsko, nevím, jestli nesmí existovat, ale musíte mít Lothian a Fife a potřebujete mít věci jako Derby, Yorkshire a takovéhle věci. Jo, a vždycky teda 10 technologií. A samozřejmě Francii sjednotíte jakákoliv jakoby země, která má tu francouzskou tu může sjednotit. Jo, tady Bretonci to můžou sjednotit, Savojci, Burgundsko, případně Flandry, Champagne, Dauphine. To je jedna z malých her, kde Francie mimochodem teda je naprosto zdrcená. Bylo to zajímavý. No, tohle by bylo asi pro tohle video všechno. Já doufám, že jsem zodpověděl všechny vaše otázky. Pokud ještě nějaký máte, ptejte se dál. Pokud už vaše otázka je pokud se už na ní někdo ptal, dejte jí like, ať jako podpoříte a ta bude s větší pravděpodobností v dalším videu. Pokud vaše otázka nebyla zodpovězená, tak se koukněte na jiný videa, třeba tam už byla, a nebo bude v příštím videu. No a já se na vás budu těšit do dalších videí, ať už z tohohle nebo z něčeho jiného. Takže se mějte a čau.